Tak dneska se teda budeme věnovat infrastruktuře pro další vzdělávání. Je to další vlastně balíčku výzev pro z operačního programu Surovinová transformace pro vzdělávání formální i neformální. Tady, kdo by nevěděl, čemu se vlastně operační program Surovinová transformace věnuje, tak se zaměřuje na zmírnění sociálních a ekonomických a environmentálních vlivů, které vlastně souvisí s odklonem od těžby uhlí. A je cílen pouze pro Karlovarský, Ústecký a Moravskoslezský kraj, kde ta těžba vlastně byla nejintenzivnější. Dneska to už tady shrnula přede mnou Bára, pokusím se tedy představit podmínky té podpory s tím, že se zaměřím na dotazy, které vlastně už dorazily a nějaké takové problematická místa, o kterých víme. A potom teda stručně představím i tu plánovanou podporu pro regionální školství. Infrastruktura pro další vzdělávání. Pardon, někdo píše, že mi není úplně rozumět, tak teď možná, jestli je to lepší. Výzva už je vyhlášená. Všechny informace najdete na webu OPST, včetně pravidel pro žadatele a příjemce všech příloh. Příjem žádostí začíná 14. listopadu, s tím, že je naplánován do 13.6. příštího roku. Samozřejmě záleží i na čerpání. Když se ta výzva alokace vyčerpá dříve, tak se s tím ještě může hýbat. Pro všechny 3 kraje je alokace stejná, 150 milionů korun. Tak, jak už jsem zmiňovala, v OPST máme takový balíček na podporu vzdělávání formálního a neformálního. Už proběhly výzvy na podporu odborných učeben a konektivity. Teď se začínáme věnovat i neformálnímu vzdělávání. Konkrétně tato výzva trošku navazuje na takovou zavedenou podporu zájmového vzdělávání z IROPu, s tím, že ji dále doplňujeme, trošku rozšiřujeme právě na ekocentra, střediska volného času, domy dětí a mládeže a tak dále. Ponecháváme školní družiny i kluby, které jsou v tom IROPu také. Tak, výzva obsahuje 2 aktivity. První aktivita je, mohli bychom ji nazvat realizační a jsou tam vlastně podporovány stavby, modernizace, budování všech možných prostor a zařízení neformálního vzdělávání a celoživotního učení. Ta druhá aktivita je přípravná, jde vlastně jenom o to si připravit projektovou dokumentaci a všechny s tím související podklady, tak aby buď ten projekt mohl být poté podán do té realizační aktivity 1, anebo třeba i do jiného dotačního titulu. Ta aktivita 2 je tam z toho důvodu, protože chceme v této výzvě projekty už připravené se stavebním povolením a ne všechny to stihnou, tak aby i ty projekty, které úplně nejsou v takové fázi přípravy, měly aspoň nějakou částečnou podporu. Důležité je, že ty aktivity nelze v jedné žádosti kombinovat. Nicméně jde si nejdříve podat žádost v rámci aktivity 2, tedy připravit si projektovou přípravu, a když potom budete mít, jakoby to stihnete, i tu realizaci, tak je potom možné podat žádost do té realizační aktivity číslo 1. Tak, aktivita 1 potom se dělí dál na hlavní část projektu, kde jsou právě všechny ty možné stavby, přístavby, nástavby, modernizace těch samotných prostor pro to neformální vzdělávání a zájmové. Je také možné zaměřit projekt pouze na pořízení vybavení pro ty výukové prostory a související zázemí.
Takže všechny projekty nemusí být nějakým způsobem stavební. A potom, to je tedy hlavní část projektu, potom je tam i doprovodná část projektu, která je pod limitem 30% z celkových způsobilých výdajů. A tam se řadí pouze výdaje na zvýšení energetické účinnosti budov. Aktivita 2, tedy ta projektová příprava, má pouze tu hlavní část projektu, což jsou výdaje na zpracování té studie proveditelnosti a veškerých podkladů pro ten budoucí projekt. Tady bych ještě chtěla zmínit a vypíchnout, že tyhle výdaje na tu projektovou přípravu jsou vlastně přímé pouze v té aktivitě 2. V případě té aktivity 1 se tyhle výdaje na projektovou přípravu řadí do nepřímých výdajů. Tak co se týče financování, tak příspěvek EU je maximálně 85% způsobilých výdajů. A taky výzva má nastavený paušál maximálně 7% na nepřímé výdaje. Typy podporovaných zařízení. Už jsem říkala, trošku jsme to oproti IROPu rozšířili, takže tam spadají střediska volného času, domy dětí a mládeže, stanice zájmových činností dle školského zákona. Dále také SUŠky, základní umělecké školy, základní knihovny, školní družiny a školní kluby, ale potom jsme tam přidali takovou jako hodně otevřenou jako okýnko další zařízení neformálního a zájmového vzdělávání a celoživotního učení. Což znamená, že se do té výzvy může přihlásit vlastně jakékoliv zařízení, které poskytuje tento typ vzdělávání. Nemusí být zřízené dle školského zákona ani zapsané. Jenom je důležité, aby působilo lokálně. Oprávnění žadatele, tak to jsou školské právnické osoby, obce, dobrovolné svazky obcí, kraje, což znamená vlastně jako zřizovatelé, například jakoby družin a tak. Dále organizace zřizované nebo zakladané obcemi, kraji působící v té oblasti vzdělávání, nestátní neziskové organizace, církve i církevní organizace a vlastně všechny ostatní právnické osoby, které tyto činnosti vykonávají. Myslím si, že tenhle rozsah oprávněných žadatelů je víceméně stejný jako v tom IROPu, takže by to neměla být žádná novinka. Tak informace o podmínkách veřejné podpory. Jsou vlastně tři způsoby, jak je veřejná podpora ve výzvě uchopena. První možnost je mimo režim veřejné podpory, což je možné uplatnit pouze u zařízení, která jsou zřízená dle školského zákona a financována převážně z veřejných zdrojů. Tady potom jsou vykopírované přímo ty druhy těch zařízení, vlastně z rejstříků škol a školských zařízení, pro které toto nastavení mimo režim veřejné podpory lze uplatnit. Další možnost je pro neziskové organizace provozující nízkoprahová centra. Tam je ta podpora v režimu služby obecně hospodářského zájmu. To pověření nemusí být dodané přímo k žádosti o podporu, stačí až vlastně k první žádosti o platbu. A třetí možnost je pro všechny ostatní typy žadatelů. To je vlastně podporování v režimu podpory de minimis. To nastavení veřejné podpory se řídí podle typu zařízení. Není to podle žadatele, ale podle typu toho zařízení, které to vzdělávání poskytuje. Limity na projekt pro tu aktivitu 1, tedy tu realizační. Pro všechny kraje je minimální částka na projekt 5,5 milionu korun. Maximální má Karlovarský kraj 90 milionů korun, Ústecký 40 milionů,
Moravskoslezský kraj 15 milionů korun. Pro tu aktivitu 2, tak tedy pro tu projektovou přípravu, je to pro všechny kraje stejné, minimálně 100 000 korun a maximální částka není stanovena. Doba udržitelnosti pro aktivitu 1 realizační je 5 let, pro aktivitu 2, tedy tu projektovou přípravu, se doba udržitelnosti neuplatňuje. Bezbariérovost je, na to dostáváme asi nejvíc dotazů. V OPST vlastně nebereme pořízení schodolezů za zajištění bezbariérového přístupu. Je nutné tu bezbariérovost řešit ideálně pomocí výtahu nebo zdvihací plošiny, případně rampy. Už výjimku je možné poskytnout pouze, pokud například památkový úřad nevydá vlastně povolení pro ten výtah, tak potom se tam můžeme bavit o nějakých výjimkách, ale jako není to úplně časté. Další taková problematická část, aspoň jak to vnímám já, je podmínka, že zařízení musí poskytovat anebo po provedení toho projektu poskytovat další celoživotní vzdělávání v oblasti změny klimatu, mitigace a adaptace nebo transformace regionu. Nemáme úplně přesně stanoveno, jakým způsobem tohle musí to zařízení vyřešit nebo nějaké minimální podmínky, které jsou v tomhle ohledu potřeba splnit. Necháváme to celkem volně, aby to bylo uchopitelné například i pro ty základní umělecké školy. Takže přesný počet hodin nebo například nějaký kroužek, který je potřeba třeba v družině zavést, tam takové podmínky nejsou. A ten popis plánovaných aktivit je nutné zpracovat do přílohy číslo 1. Je tam na to vlastně takový speciální okýnko, tomu ještě to ukážu později. Tak, tady povinné přílohy k žádosti. Všechny je naleznete na webu OPST u té konkrétní výzvy. Jsou ke stažení. Takže právě je to ta příloha číslo 1, analýza souladu projektu s podmínkami výzvy, kde je potřeba právě popsat ty plánované aktivity, které se vztahují ke změně klimatu nebo transformaci regionu. Potom všichni žadatelé musí vyplnit prohlášení žadatele k žádosti o podporu, to je vlastně příloha pravidel pro žadatele a příjemce. Potom je tam kumulativní rozpočet, taky ho promítnu později a trošku dovysvětlím, jak vyplňovat. Potom příloha číslo 4, prohlášení žadatele k souladu realizace projektu s podmínkami DNSH. To je jenom jednoduché čestné prohlášení. Potom pro projekty, které nějakým způsobem tam dochází k nějakým stavebním úpravám a podléhá to vlastně stavebnímu zákonu, tak je potřeba doložit už platné stavební povolení. Takže nestačí pouze jakoby žádost o to stavební povolení, už ty projekty musí být připravené. A to stejné platí umístění stavby. Tak potom je potřeba právě pro ty projekty, kde dochází ke stavbě, i projektová dokumentace stavby. Pro žadatele typu nestátní neziskové organizace nebo církevní organizace chceme potvrzení, že minimálně 2 roky před podáním žádosti se věnují vzdělávání, školení nebo osvětě. Potom je také potřeba souhlas zřizovatele s předložením projektu do výzvy a zároveň souhlas s dofinancováním. To je relevantní hlavně třeba pro družiny. Potom doklad, kterým je určena osoba pověřená jednáním s fondem. A v případě, že v projektu se uplatňuje podpora na nákup pozemku, tak samozřejmě i veškeré podklady, které s tím souvisí. Všechny tyhle
všechny tyhle body jsou právě v pravidlech pro žadatele a příjemce. Možná ještě jako lépe rozvedené v té příslušné kapitole k infrastruktuře pro další vzdělávání. Potom ještě povinné přílohy k ukončení projektu pro tu aktivitu 1. Tam vlastně máme připravenou přílohu, také je to na webu, prohlášení žadatele k ukončení projektu, kde žadatel prohlásí, že projekt byl realizován v souladu s analýzou souladu, vlastně to, co vyplnil na začátku, byly dodrženy podmínky DNSH a to zařízení poskytuje vzdělání v oblasti změny klimatu nebo transformace regionu. Potom ještě budeme chtít nějaký relevantní dokument, který vlastně doloží to jakoby dokončení projektu, naplnění účelu projektu. Tak pro aktivitu číslo 2 jsou povinné přílohy k žádosti příloha číslo 1b, což je vlastně taková předběžná studie proveditelnosti v takové strukturované podobě. Potom opět prohlášení žadatele k žádosti o podporu, stejné prokázání pro nestátní neziskové organizace nebo církevní organizace a opět souhlas zřizovatele s předložením projektu do výzvy a opět doklad, kterým je určená osoba pověřená s jednáním s fondem. Ukončení projektu budeme chtít prohlášení k souladu realizace z projektu s podmínkami DNSH. Takže vlastně ten budoucí projekt, který byl v té projektové přípravě podpořen, bude realizován v souladu s podmínkami DNSH. Tak já než se tady dostanu k regionálnímu školství, tak možná ještě rychle přenazdílím přílohy. Tak tohle je vlastně ta příloha číslo 1 pro aktivitu 1, kde jako myslím si, že to je velmi jednoduché na pochopení i vyplnění, je to vlastně předpřipravené. Jediný, na co bych chtěla upozornit, na co často dostávám dotazy, je tady to vzdělávání v oblasti změny klimatu a transformace regionu, kde vlastně tady do toho okýnka je potřeba vyplnit ty plánované aktivity. Nezáleží, nebo takhle, rozsah těch plánovaných aktivit nesouvisí s tím, jak ten projekt bude úspěšný, jestli bude dříve zadministrován, nebo jestli vůbec bude podpořen. Stačí vlastně, nemáme tam stanovené nějaké minimální plnění, takže vlastně záleží na tom, co je to zařízení, jak je schopno to zařízení tuhle podmínku uchopit a jak je schopno jí to vzdělávání v těchto tématech poskytovat. Tak ještě přesdílím rychle na rozpočet. Tak je to vlastně kumulativní rozpočet, je relevantní taky pouze pro tu aktivitu číslo 1, tedy pro tu realizační. A tady vlastně si jenom není položkový, je opravdu kumulativní, takže tady si jenom my potřebujeme ověřit, že v souhrnu nějaké ty nastavené limity jsou splněny. Tady jsou potom limity na nákup pozemků a taky, co se mi ještě dostalo ke mně, takové dotazy, náklady na tu doprovodnou část, tedy těch 30%, se vyplňují sem do položky 1, 2, 3 ostatní. Potom vlastně ten rozpočet sám to přepočítá a ověří, že ty limity byly splněny. Takže hlavní část se souhrnně vypisuje do toho okýnka 1.1 a doprovodná část případně
nějaké pozemky tady do té doprovodné části. Tak a já se vrátím zpátky na tu prezentaci. A ještě předtím, než se dostanu k těm častým dotazům, které jsme dostali, tak bych se chtěla věnovat tomu regionálnímu školství. Jak už říkala kolegyně, ta výzva je v přípravě, takže ne všechny podmínky a nastavení jsou jasné. Ještě to bude předmětem připomínkového řízení. Každopádně vyhlášení je plánované na konec října 2024. Přemýšlíme i o tom, že by příjem žádostí byl podobně jako tady u dalšího vzdělávání o nějakou dobu posunout, aby vlastně ty projekty se stihly připravit. Oprávnění žadatele budou pouze školy, které jsou uvedené na takzvaném seznamu 400 škol, což je seznam, který vlastně připravilo Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, kde jsou školy, které pomocí nějaké soustavy indikátorů byly vytipovány jako ty, které se nejvíce potýkají a mají největší poměr žáků ze sociálně znevýhodněného prostředí. Navíc tyto školy na tom seznamu musí čerpat, nebo v minulosti čerpaly podporu z Národního plánu obnovy na aktivity související se vzděláváním. Taky dotaz, který už se teď objevuje, ten projekt nemusí být uveden v KAP nebo v MAP. Pro tuhle výzvu tam ta podmínka není. Tak ještě k alokacím. Tak Karlovarský kraj pro regionální školství má alokaci 220 milionů, Ústecký 320 milionů a Moravskoslezský 100 milionů korun. Tak už se dostávám k těm častým dotazům. Jenom jsem možná chtěla upozornit, kde na webu vlastně tuhle rubriku najít. Je to vždycky u té výzvy a tam potom vlastně odkaz časté dotazy. Teď tam toho úplně moc není, ale během pár dnů v průběhu příštího týdne tam dáme vlastně první takový balíček těch dotazů, které máme teď zpracované. Možná i těch, které tady vlastně dnes zazní. A potom průběžně tam budeme přidávat další. Tak první dotaz, jestli ten je relevantní jenom pro Moravskoslezský kraj, tak jestli probíhá předschválení přes MSIT, nebo je potřeba nějaká konzultace, tak ne. Není potřeba ani konzultace, ani předschválení. Je potřeba studie proveditelnosti. Tak pro aktivitu 2, tedy pro tu projektovou přípravu, je nutné vyplnit tu přílohu číslo 1b, což vlastně je taková předběžná studie proveditelnosti pro další vzdělávání. Pro aktivitu 1, tedy pro tu realizační, to není potřeba. Jak doložit formu a obsah vzdělávání ohledně změny klimatu, přizpůsobení se změnám přechodu a tak dále. Týká se to té podmínky poskytování vlastně vzdělání v oblasti změny klimatu a transformace regionu. Tak jak jsem říkal, nemáme stanovené nějaké přesné podmínky, pro to splnění necháváme to volně. Je zapotřebí k žádosti dotaci doložit závazek financování projektu. Tak ano, to je potřeba a také souhlas zřizovatele s podáním projektu do výzvy. Takže například, když se jedná o základní školu a například družinu, tak je potřeba doložit souhlas obce. Většinou je tento souhlas dokládán ve formě usnesení orgánu, ale určitě na to netrváme, pokud to máte nějakým jiným způsobem. Tak opět tady ta druhá otázka ohledně modernizování školní družiny a poskytování vzdělávání v oblasti změny klimatu a transformace regionu. Tak opět opakuju, nemáme nějaké přesné podmínky. Netrváme na pořízení nějakých
speciálních pomůcek nebo zavedení zájmového kroužku. Určitě jsou vhodné jako aktivity, ale opravdu na tom netrváme. Tak bych ještě chtěla zmínit, že jako pokud pro nás ten popis činností nebude nějakým způsobem dostatečný, tak se určitě nemusíte bát, že tu žádost jako okamžitě nějak vyloučíme. Nebo zastavíme administraci, vždycky bychom to vrátili k nějakému doplnění do vysvětlení. Tak pokud v rámci projektu bude modernizováno více učeben, bude nutné v každém tomto prostoru zajistit to tematické vzdělávání. Tak ne, na tom netrváme, jenom chceme, aby to tematické vzdělávání bylo splněno v rámci celého toho zařízení jako celku. Není nutné, aby například každá ta jednotlivá učebna to splňovala. Je možné podat projekt pouze na vybavení? Ano, to určitě možné je. Plánujeme stavbu venkovního přístřešku plus okolního zázemí na pozemku školy. Tak obecně venkovní vzdělávací prostory nebo učebny podporujeme, není v tom problém. Okolní zázemí na pozemku školy jakoby v zásadě taky, ale v pravidlech pro žadatele a příjemce máme nějaký výčet jakoby konkrétních věcí. Pokud byste plánovali aktivitu na něco, co tam úplně, nebo nějaký prvek, který tam úplně není uveden, tak je určitě lepší to s námi nejdřív zkonzultovat. Aktuálnost mapu. Pokud jste projekt měli v předchozí verzi mapu a víte, že třeba v aktualizované verzi už nebudete, tak je to problém, protože je nutné, aby ten projekt byl uveden v mapu, který je platný k datu podání žádosti o podporu, tedy v tom aktuálním. Lze v rámci projektu podpořit rekonstrukci školní družiny plus zázemí pro učitele. Tak rekonstrukce školní družiny určitě je možné podpořit s tím, že je potřeba splnit všechny ty ostatní podmínky, o kterých se tady bavíme, třeba to tematické vzdělávání a zázemí pro učitele se bude řadit do nepřímých výdajů. Potom je tady otázka na partnerství. Tak v této výzvě není partnerství umožněno. Další otázka. Lze v rámci projektu uhradit projektovou dokumentaci? Tak určitě jde to v obou aktivitách, jenom je rozdíl, že v aktivitě 1, v té realizační, se to řadí do nepřímých výdajů, a v aktivitě 2, kde je to vlastně jediný způsobilý výdaj, se to řadí do přímých. Lze v rámci uznatelných nákladů uplatnit výdaj na nákup objektu? Určitě to je na nákup objektu i pozemku je způsobilý výdaj. Potom je tedy otázka na veřejnou podporu. Tak jak jsem zmiňovala, jako úplně nezáleží na tom, jestli tady v tomhle případě konkrétním podá žádost obec jako zřizovatel, nebo ten samotný dům dětí a mládeže. Vždycky se to řídí podle typu toho zařízení. Když v tomhle případě dům dětí a mládeže je zřizován podle školského zákona a je uveden v rejstříku škol a školských zařízení. Takže pokud ten dům dětí a mládeže bude financován převážně z veřejných zdrojů, tak ten projekt bude podpořen mimo režim veřejné podpory. Tak potom otázka na omezení počtu žádostí na instituci. Tak platí, že na jedno zařízení lze podat pouze jednu žádost do každé aktivity. Takže to znamená, že pokud se nejdřív podá žádost na projektovou přípravu do aktivity 2, tak lze podat
žádost na stejné zařízení vlastně do té realizační aktivity číslo 1. To lze, ale není možné, aby na stejné zařízení bylo podáno více žádostí třeba do té aktivity 1. Takže například typicky družina jakoby nejde, aby nejdřív na tu stejnou družinu podal žádost vlastně obec jako zřizovatel a potom samotná škola. To nejde. Další dotaz se týká bezbariérového řešení. Tak opravdu schodoles není řešením bezbariérovosti. Potom v té prezentaci je odkaz vlastně na metodický pokyn Ministerstva pro místní rozvoj, kde je to více vysvětleno a vlastně z tohoto pokynu vycházíme. Samotné nové prostory budou bezbariérové. Nemáme ale bezbariérovou školu. Tak stačí splnit bezbariérovost těch podpořených prostorů a bezbariérového WC. Nemusí být bezbariérově přístupná celá škola. Opět bezbariérovost. Je nutné splnit, pokud škola neplánuje žádnou rekonstrukci. Tak samozřejmě za nás by to bylo fajn, kdyby to splněné bylo. Nicméně chápeme, že pokud je tam projekt pouze na to nákup vybavení a neprobíhají tam žádné stavební úpravy, tak v těchto případech to úplně vyžadovat nemůžeme a tím pádem to ani nevyžadujeme. Další dotaz se týká možnosti modernizace inženýrských sítí a jestli lze do těch inženýrských sítí zahrnout i modernizaci elektrorozvodu a rozvedení konektivity v celé budově. Tak ano, do inženýrských sítí se řadí i ty datové sítě, takže to lze. Další, myslím si, že to je poslední otázka, se týká případu, kdy vlastně se má podat žádost o podporu na školní klub, který teprve má vzniknout. V těchto případech asi bude muset přistupovat určitě individuálně, protože tam bude potřeba zřejmě nastavit nějakou specifickou podmínku, například první žádosti o platbu o tom, že vlastně to zařízení už vzniklo, je zapsané v rejstříku a funguje. Takže v těchto případech, pokud se vás to týká, tak určitě je potřeba se nám ozvat pro nějakou individuální konzultaci, kdy to vyřešíme. Tedy ten konkrétní případ, kde vlastně ten projekt jde napasovat na už vlastně existující školní družinu, tak tady to lze přes tu družinu a je to trošku snadnější. Ale když to nepůjde, tak určitě se na nás obraťte a vyřešíme to nějak individuálně. To je konec. Ještě bych tady chtěla odkázat na kontakty. Buď na spravedlivá transformace @cfž.cz. Tam jako by asi bylo vhodné směřovat takové techničtější záležitosti, třeba související s rozpočtem, s podáním žádosti do ISKP. Pokud máte nějaký věcný dotaz, nebo si nejste jistí, jestli nějaký výdaj je způsobilý, tak podobně, tak se můžete obrátit přímo na mě, veronika@mcp.cz. A to je za mě všechno. A teď asi nastává prostor, jestli jsou nějaké konkrétní dotazy. Jo, já vidím, že se hlásí pan Petr Adamec. Dobrý den, slyšíme se? Slyšíme? Ano, slyšíme vás. Dobrý den, já mám 3 dotazy.
Jeden se týká způsobilosti žadatele, protože ve výzvě je napsáno, no, vy jste jmenovala nějaké jako příklady žadatelů, ať jsou to DDM, ZUŠky a podobně, ale ve výzvě je napsáno, že jsou to školské právnické osoby definované školským zákonem, případně organizace zřizované nebo zakládané obcemi kraji. Takže mě do toho spadají střední školy, jak se chci zeptat, zda střední škola je způsobilým žadatelem. Uh, no určitě, pokud ta střední Protože škola. jakoby podle definice, jak tam máte, by tam měla být, ale zároveň tam máte nějaký jako příklady způsobilých žadatelů, kde střední škola není, ale Tak pokud ta střední škola jako má nějaký zařízení, třeba školní klub, uh, kde je to neformální a zájmové vzdělání poskytováno, tak jakoby způsobilým žadatelem je. dobře. Tak druhá otázka se týká aktivity číslo 1. Mhm. Zda lze ten projekt řešit formou design and build. To znamená, že žadatel nemá projektovou dokumentaci a v podstatě soutěžil by kompletně dodávku od projektové dokumentace po zhotovení. Já si myslím, že to jde, že to je možné. Je to tak. Dobře. Jako výrazně by to ulehčilo některým žadatelům, a teď nevím, Mhm. říkám, mluvím za žadatele, který to řeším já, ale myslím si, je pro ostatní jako možnost čerpat i stihnout tu výzvu jako takovou. A třetí dotaz směřuje k indikátorům a Mhm. zajímá mě, jakým způsobem bude z vaší strany, respektive ze strany hodnotitelů, hodnocena jejich kvantifikace. My si nastavíme nějakou hodnotu, nějaký jako předpokládaný počet, Mhm. nevím, nakolik budeme vědět tomu, že je reálnej, ale nakolik vy ho budete jakoby hodnotit, zda my jsme ho reálně si definovali, jestli si rozumíme. Jo, takhle, za nás by bylo fajn, třeba, jestli to vnímáte trošku problematicky, poskytnout nějaký jako zjednodušený výpočet, nebo z čeho to jako vychází, ale jinak jako upřímně my moc nemáme, vlastně pokud to jako zařízení vzniká nově, nemáme moc možnost to nějak přesněji vypočítat, ověřit, takže asi tak. Jasný, samozřejmě tam jako nikdo asi nechce dávat jako nesmyslně nízký Chápu. čísla, ale aby se zbytečně nezavázal k něčemu vysokému a pak to tak... Takže prostě nebude se, a ještě možná to jako ten dotaz upřesním, nebude se hodnotit počet uživatelů nových nebo modernizovaných vzdělávacích zařízení ve vztahu k hodnotě projektu, protože si myslím, že to může být jako Mhm. naprosto Mhm. Jo, diametrálně odlišný. jo. Když má Zůžka prostě dva žáky na výuku, DDM jich bude mít 10 a střední školy bude mít třeba 30 a náklady můžou být úplně jiný, můžou být nejvyšší u té Zůžky, tak mě zajímá, jestli tady to jakoby bude nějaký v uvozovkách pod kritérium při hodnocení, že si někdo řekne, hele, oni mají nízký indikátor, ale chtějí na to takovýhle šílený peníze. Mhm. No, my právě jsme třeba u těch odborných učeben trošku na tohle narazili, že uh, jako nám to úplně neodpovídá a prostě nějaký ty projekty jsou drahý a jakoby uh, hodnoty indikátorů jsou nízký. Takže když by byly nějaké pochybnosti, tak věřím na to, že se na to zeptáme, třeba projektový manažer, ale jestli zatím bude nějaký prostě smysluplný vysvětlení, vy třeba ty Zušky, jak jste říkal, tak jako za nás si myslím, že to bude v pořádku. Já jenom A doplním, že rozhodně poslední, tam není, pardon, já jenom doplním, že rozhodně tam není v rámci jo, hodnocení, že by automaticky bez přesně toho vysvětlení šly body dolů, že by byla nějaká tabulka porovnání investiční nebo ta nákladnost finanční versus cílová hodnota nebo stanovená ten indikátor jako takový, takže toho se rozhodně obávat nemusíte. Jo. a můžu ještě poslední jenom? Tak a ten Mhm. se taky týká indikátorů a cílové skupiny, protože asi, jako říkám, nejsložitější je ten počet uživatelů. A když si vezmu cílovou skupinu, tak mám žáky, pedagogické pracovníky, případně další pracovníky a dospělí účastníky dalšího vzdělávání. Takže já do těch uživatelů započítávám všechny, to znamená ty žáky, kteří tím projdou, i ty učitele, kteří tam budou učit, i ty případně dospělí, který se mi tam podaří dostat. Já možná bych vás poprosila, jestli byste mi to nenapsal do mailu, ten dotaz a Dobře, dobře, dobře. konkrétně prostě, že bychom to nějak vyřešili. I u té Uh, konkrétní aktivity podporované, no, ono se to možná takto úplně Dobrý, dobře, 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 no, i děkuju. s pohledem na ten indikátor, možná teďka bychom odpověděli na rychlo něco, co by pak mohlo být zavádějící, takže toto možná bude lepší Hm, řešení. jo, dobře, děkuju. Tak Pak jo, se zatím na sklep.
Děkujeme. Pak se tady hlásila paní Kolmanová, jsem viděla. Dobrý den, slyšíme se? Ano, určitě. Já bych se ráda přeptala na to uvedení projektu v mapách. Pochopila jsem to správně tak, že pro úspěšné přijetí té projektové žádosti je potřeba, aby každý projekt byl součástí map? Ano, Dobře, map děkuji. nebo v případě, že to jsou typy zařízení, které jako standardně v map nejsou, tak aby to bylo uvedené v nějaké jiné územně platné strategickém Strategii. dokumentu a tak. Což nemusí být úplně do specifické úplné míry detailu, ale Mhm. spíš stačí třeba jako kdyby že jo, no, záleží příklad od příkladu, že jo, nebo ten projekt od projektu, ale nemusí to být úplně rozpracované v té strategii, ale určitě, aby to z ní jako kdyby vyplývalo, že se to týká toho projektu, no, jako. Dobře, děkuji. Mhm. Pan Adamec, to už byl vlastně zodpovězeno, to, nebo se hlásíte opětovně? Asi ne, že ne. Tady vidíme opět KUUK, omlouvám se. Dobrý den, Mirek Vlák, Ústecký kraj. Ano. Poprosil bych vás jenom o upřesnění několika informací. U toho souladu mapu často se setkáváme právě s území s dotazem, jak ten soulad, řekněme, bude muset být přesný, když to tak řeknu. Postačuje název projektu, výdaje nemusí být, nebo respektive nemusí korespondovat pak s reálným stavem předložených výdajů a podobně, protože pokud bychom to třeba porovnali s IROPem, tak tam byly určitá omezení, jak bude v tomto postupováno. Jo, tak určitě my v tom nejsme tak přísně nekompromisní jako IROP, jako nějaké nepřesnosti v názvu určitě nebudou problém, ani ty způsobilé výdaje mi nepřijdou jako nějaký velký problém, když tam když prostě se bude jednat pořád o cca ten jeden a ten stejný projekt, když to nebude prostě Jasně. jako předimenzovaný na něco úplně jiného, třeba jako několikanásobně většího. Rozumím. Často jsme řešili právě třeba i otázku knihoven, protože kam je vlastně jakoby uvést, protože asi, nebo neznám jakoby strategii, která by se zabývala nějakými projektovými záměry knihoven. Diskutovali jsme možnost právě i toho, že by realizátoři mapu nějakým způsobem v nějaké formě tady do těch tabulek ty knihovny uvedli. Bude to pro vás akceptovatelné? Určitě. Perfektní. Já se zeptám jenom na jednu věc, jestli jsme si správně jakoby, řekněme, jestli jsme ji správně pochopili. V PRŽAPu je uvedeno, že zařízení prokazatelně poskytuje nebo po realizaci projektu bude poskytovat další vzdělání v oblasti celoživotního vzdělávání. Znamená to, že pokud ten současný poskytovatel, já nevím, dám příklad, Dům dětí a mládeže už realizuje nějaké environmentální vzdělávání, není nucen z realizací projektu toto nějakým způsobem dál rozpracovat, ale už postačuje ta podmínka, že v současné době nějaké takové vzdělávání poskytuje. Ano, přesně tak. Perfektní. Pak ještě jednu drobnou věc. Já myslím, že už to tam i zaznělo. Pokud teda například si koupím, a teď dám zase elementární příklad, Zuška, koupím si klavír, pak, co se týká nějaké splnění této podmínky, nemusí se vztahovat k aktivitám spojených s nákupem klavíru, ale můžu, dejme tomu, realizovat nějakou úplně jinou aktivitu, která bude například souviset s nějakým plácnu dramatickým kroužkem, kde se budou environmentalizovat. Jo, říkáte to správně, přesně takhle to je. My si jako uvědomujeme, že Zušky a transformace regionu a změna klimatu úplně jako nejde dohromady, ale jako chtěli jsme ty žadatele rozšířit a zároveň jsme tam byli nuceni ponechat prostě nějakou takovouhle tematickou podmínku vzhledem k zaměření OPST, tak proto je to tak nastavený volně, aby tyhle případy prostě šly. Perfektní. A poslední věc, na kterou se zeptám a s kterou se ještě tady setkáváme, je pak, řekněme, nějaká oblast kontroly této podmínky. To znamená, v příloze bude popsáno, co ta škola, řekněme, bude realizovat. Bude se pak někdo vyjadřovat k tomu, ať už v tom schvalovacím procesu nebo v jiným,
že to, co ta škola navrhuje, je dostatečné pro to, aby tu podmínku naplnila? Takhle, my úplně asi se tím neumíme představit, jak, jak ten popis těch aktivit jako může těch jednotlivých žadatelů vypadat. Ale jako dokážu si představit, že když nám to nebude připadat dostatečný, nebo tam bude mít třeba nějaký trochu pochybnosti, jako cokoliv, takže se jako na to doptáme. Že se na Dobře. to projekťák doptá, ale určitě jako si myslím, že to potom bude o nějaký komunikaci a domluvě. Je to přesně, jak říká kolegyně, a standardně se to tak dělá u jiných výzev, že v momentě, kdy to, dejme tomu, nezapadá úplně do celého kontextu toho projektu nebo z jakéhokoliv jiného důvodu je tam nějaký nesoulad, tak to určitě bude předmětem komunikace ze strany projektového manažera. No, tak jak říká kolegyně. Jo, super, děkuju moc. Jenom jsem si tady to potřeboval Určitě. vyjasnit, aby jsme to mohli dál komunikovat. Moc děkuju. Jo, teď vidím, že se hlásí paní Gaudy. Ano, dobrý den. Já jsem si dala do názvu jméno školy. Aha, Viděla pardon, jsem, nezlobte se, to pro mě nevadí, to je Kamila. hrozně těžké Nic rozklíčovat. se neděje. V pořádku. Já moc děkuji, že můžu vznést dotaz. My máme vlastně budovu, kterou jsme pořídili nedávno a konkrétní dotaz zní, jestli to pořízení budovy je způsobilým nákladem nebo ji lze považovat jenom od začátku vyhlášení výzvy nebo od začátku podání projektu nebo od kdy vlastně. Já si myslím, že tam máme i tu zpětnou uznatelnost. Takže by to mělo být způsobilým výdajem. Vzhledem k tomu, že to není tato výzva podporovaná vlastně v žádném nebo v režimu veřejné podpory, která by vyžadovala motivační účinek, tak je to standardně jak u ostatních výzev, které jsou vlastně mimo ten požadavek motivačního účinku, takže tam ta zpětná uznatelnost by měla jít. Ale myslím si, že to určitě v té výzvě je, ale můžeme to ještě ověřit. No. Jo, já nevěděla, jestli právě se můžu obracet na to samé jako v IROPu, že to bude je to od 1. 2021, nebo kde je ten mezník, tak když tak... Rozhodně to není vázané na, jak jsem říkala, ten motivační účinek myšleno od podání žádostí a tam ta uznatelnost u těch ostatních je přesně, jak říkáte, prostě jako zpětně. Ne? Děkuji. A pak mám, jestli můžu, druhý dotaz. Vlastně financování je ex post a zajímalo by mě, v rámci jakých celků, jestli si je můžeme sami rozložit do nějakých finančního plánu, etapy, které nám dávají smysl, nebo jestli budou předem dané nějaké celky, v rámci kterých si musíme my nastavit to cash flow. My jsme soukromá organizace a potřebujeme vlastně vědět, jestli na to dosáhneme, jestli to bude hodnocený v rámci rizik. Jak moc? Takhle, to je možná potom dotaz na projektový manažer, ale já si myslím, že my to nemáme nějak jako pevně stanovený, jako kdy musíte podat žádost o platbu nebo tak. A možná nás doplní přesně kolegové z fondu, co jsou tady přihlášeni, ale standardně to bývá, že vlastně tento období si může žadatel jako kdyby stanovovat, jo, podání vlastně těch žádostí o platbu. Já nemyslím, mě chce tady někdo z kolegů doplnit. No já si taky myslím přesně, že to je tak, že si ten finanční plán jakoby nastavíte sami. A rozhodně to není vnímáno jako riziko, nebo že to nevstupuje to do toho hodnocení, nebo jakkoliv, že by za to byl žadatel nějak sankcionován, že má nastavené žádosti nějak buď moc zrychleně, nebo po delším časovém úseku. To rozhodně ne. Jestli směřoval ten dotaz tímto směrem. Jo. Ano, skvělý, děkuji moc, děkuji. A když je ta budova celá obsazená i školou, tak máme vlastně, je lepší, když vyčleníme jenom tu část pro družinu a tu uvedeme do projektu. Chápu, že nemůžeme chtít po této výzvě, aby nám pokryla celou budovu. Promiň, Veru, mluv. Možná radši ty mluv, Baru.
Tak já nevím, co bude předmětem toho projektu, nebo co bude vlastně, jako na kterou, jak ten projekt bude koncipovaný, nebo co je vlastně záměrem v rámci té výzvy u vás podpořit. Od toho se pak bude. Jo, nákup prostora, vybavení školní družiny, ale Jenom. je to v budově, kde sídlí i škola, tak si nejsme jistí, jak to Jo, definovat. tak to si myslím, že by mělo být Na tu vyčleněný na na tu tu družinu. družinu, přesně. Ano. Jako my třeba taky tady byly nějaké dotazy, že když se bude rekonstruovat šatna pro družinu, ale zároveň logicky bude využívat i ta základní škola, tak to jako problém nevidíme, to je jako logický, to je jasný, ale v tomhle případě bych to jakoby ohraničila jenom na tu družinu. Proto jsem se ptala, na co se bude žádat, takže sama si přeslechla, že jste říkala v úvodu na tu družinu, to se omlouvám, ale přesně jak to říká kolegyně, no, oddělit. Skvěle, děkuji. Ano. Tak já tady ještě projedu, jestli se někdo... Já vidím, že Dagmar... Paní Jiskrová. A pak jsou tady dotazy v chatu, tak se můžeme pak vrhnout na ně. Paní Jiskrová, máte slovo? Tak možná ještě, než paní Jiskrová, tak se tady hlásí paní Hyklová, tak... Já nevím, jestli se slyšíme, paní Hyklová. Tak se neslyšíme, tak já možná tady ještě projedu a přikročila bych k těm jednotlivým dotazům a pak ještě se můžeme vrátit na přímé dotazy online. Takže, paní Hyklová napsala dotaz tady do chatu, tak možná to bude ono. Dobrý den, je možný oprávněný žadatel o dotaci obec, která vlastní nemovitost a dlouhodobě ji pronajímá základní umělecké škole, kterým je zřizovatel Moravskoslezský kraj. Tak. Obec, která vlastní nemovitost a dlouhodobě ji pronajímá základní umělecké škole. Jakože vlastně obec by žádala za tu školu, jestli to chápu správně, jakoby zřizovatel. Ne. Která vlastně, paní Hyklová tady asi není. Žadatel o dotaci je obec, která ji vlastní, ale současně ji pronajímá té základní zušce a přičemž kraj je zřizovatel té zušky. To znamená, že fakticky obec to pronajímá kraji, jestli to chápu správně. Dobrý den, slyšíme se. Tady ano, dobrý den. Ano. To je právě naše škola, která je zřizovaná Moravskoslezským krajem. Nicméně budova je vlastněná městem, v které sídlíme, takže my ji máme prostě v pronájmu. Takže ten dotaz by směřoval k tomu, jestli může žádat také obec, která vlastně nezřizuje tu školu. Ale již jsem se bavila s paní Kotovou, která mi to posílala mailem, že by to mělo jít. Jsme si chtěli ověřit ten dotaz. Tímhletím dotazem, jestli jdeme správnou cestou. Já si myslím, že by to neměl být problém. A tento dotaz, nevím, to jsme zodpovídali my, nevím, jestli to k nám doputovalo, asi ne. Ne. Dělala jsem paní Kotové. Jo, paní Kotové. Jo. Dobře, takže to už je zodpovězeno. Potom tady máme další dotaz. Máme připravenou projektovou dokumentaci na rekonstrukci celé budovy, kde sídlí ZUIŠ, ale není možné zajistit bezbariérovost do druhého patra. První patro je bezbariérové. Jo, já ti to skočím, Baru. Já jsem buď tohle nebo něco podobného už taky zodpovídala. Když tu bezbariérovost toho druhého patra nechcete řešit, nebo je to nějaký komplikovaný, tak určitě jakoby jde žádat jenom na to první patro, kde ta bezbariérovost už je. A to nepřístupné patro si řešit jakoby třeba z vlastních zdrojů nebo nějak jinak.
Tak, teďka nevím, jestli jsem přeskočila, ale další dotaz je ohledně povinné přílohy k žádosti, která vychází z PRŽAP, a to na analýzu provedení infrastruktury z hlediska klimatické odolnosti v oblasti adaptace a mitigace. Je prosím tato příloha relevantní pro obec jako žadatele? Jak vypadá prosím struktura těchto příloh? Není to relevantní. Tohle k této výzvě vůbec není potřeba dodávat. Tak, bezva, teďka tady máme, se mě to hrozně blbě posouvá tady v tom chatu, takže aby jsme některý nepřeskočili. Prosím, je povinné celoroční využití prostor, jedná se nám o venkovní prostor, amfiteátr. Využití bude minimálně 9 měsíců v roce. Tady to celoroční využití nebo nějaký jako procentuální využití neuplatňujeme. Takže tam ta podmínka není. Jo, to už jsme řešili i jinde, ten dotaz. Myslím, jestli si vybavuju správně toho použití. Tak, dobrý den, pokud podá organizace projekt pouze do aktivity na zpracování projektové dokumentace, je podmínkou nutnou, aby pak skutečně stavbu realizovala, nebo splní podmínky výzvy pouze tím, že bude mít zpracovanou projektovou dokumentaci. Děkuji. No, Já jsem to nějak nepochytila. tam jde o to, jestli jestli v momentě, kdy si od nás, jestli to chápu správně, ten dotaz, nechá zafinancovat žadatel, respektive příjemce projektovou dokumentaci, zda ji musí následně zrealizovat tu stavbu. Jo, ne, ta podmínka tam není. Je možný si ty projekty připravit takzvaně do šuplíku. Je to tak, ano. Tak, to je tenhle dotaz. Jdeme na další. Ježiš, to se tady tak... Aha. Je možné financovat pouze část stavby, případně dostavby zařízení. Teď úplně nerozumím jako dotazu, jestli tady někdo to chce blíže... Dobrý den. Dobrý den. Slyšíte mě? Ano. To byl můj dotaz. Chtěla jsem se zeptat, pokud projekt třeba na rozšíření, dejme tomu Zušky, překračuje ten maximální limit toho rozpočtu, tak je možné ten projekt třeba nějak rozdělit a jenom část financovat třeba z téhle výzvy? Určitě. Určitě ano. Pardon, promiň, já ti do toho skáču. Pardon, omlouvám se. Dobrý, ne, to určitě možné je. Jo, dobře. Děkuji. Tak, dobrý, tady se mi tak, toto jsme, ještě dlouhý dotaz a hrozně se mě tady blbě načítá, teda musím přiznat. Já tady vidím, je limit projektu pro Karlovarský kraj 90 milionů nebo 15 milionů, jak je uvedeno ve specifických pravidlech. Tak my jsme tam měli chybu, nějakým způsobem nám tam zůstalo 15, ale teď už je nová verze, 20. verze pravidel pro žadatele a příjemce a tam je to opravené a platí těch 90 milionů. Jo, to je teda zodpovězený ten dlouhý celý dotaz. Je to tak, Veru? Ne, jenom ta první odrážka. Pak další odrážka je, město má připraveny 3 projekty pro 3 své příspěvkové organizace. Chápeme správně podmínky výzvy, že nemůžeme za město podat 3 samostatné žádosti, ale jen 1. A teď se mi nedá tady posunout. Jo, tak tady, když jsem asi osvětlila, že limit je 90 milionů, tak tady se snad vejdete, ale jako my vlastně by, teď jak je to napsaný, tak z toho opravdu vyplývá, že město tím pádem jako zřizovatel na jedno IČO by mělo podat jenom jeden projekt, tím pádem, když chce dělat 3 projekty, tak to dát do jedné žádosti. Pokud by to byl problém, tak si myslím, že můžou, jako jde to vyřešit i tím, že ty školy budou žádat sami na sebe. A nebo jako se můžeme pokusit tu podmínku možná nějak přeformulovat, aby to možný bylo. No.
Zeptám se jinak, jestli už jsou nějaké bližší kontury toho projektu, tak je problém využít jednu tady z těchto možností, jak teďka tady zaznělo, to znamená buď, aby si to podala každá škola za sebe, anebo do jedné žádosti to dát za všechny ty 3 školy. Jenom se ptám, jestli je třeba nějaká preferovaná, nějaká varianta, jako co jsou třeba případně úskalí. Dobrý den, Petra Lavičková, to je můj dotaz. Ano. Tam vlastně nám jde o to, že v podstatě jeden projekt máme perfektně připravený, ten jsme schopni podat hned, ale vlastně u těch druhých tak nemáme vlastně to platné stavební povolení. Takže vlastně nás v podstatě brzdili a řešíme, jestli vlastně radši podat všechny 3 v jednom, anebo kdyby to šlo vlastně rozdělit, aby jsme třeba nepřišli o dobré místo, kdyby jsme to chtěli podat hned vlastně na začátku. A to, že by to ty školy podaly sami Za za sebe, sebe? to není řešení. Tam vlastně se jedná o vlastně investice do těch budov a oni nejsou zvyklé vlastně dělat takovéhle projekty, to znamená stejně by to řešilo město. Je tam spíš ten problém vlastně toho majetku a výběrových řízení. Přemýšlím nahlas a případně jako i když ono pak nějaké nastavení, nějaké spolupráce mezi tou školou a výpomoc jako města při tvorbě, já nevím, zadávací dokumentace na výběrkou, nebo jestli vlastně i to by nebylo případnou jako, nevím, přemýšlím nahlas. Jako ty podmínky jsou napsané tak, jak řekla kolegyně, spíš teď se snažíme najít případně nějaké řešení, jak to vymyslet, no. Když by si to podávala škola za sebe, tak jako případná výpomoc města anebo nevím, no. Můžeme se nad tím ještě zamyslet. Ten dotaz nám dorazil i e-mailem, jestli si ho vybavuju správně. Ten jsem určitě četla. Takže na vás když tak kontakt máme, ale tak můžeme ještě na to případně zareagovat nebo možná ještě vyjádřit, jestli nebo jakým směrem v tento daný moment jako uvažujete, jak byste teda to plánovali podat, no. Jestli je teda problém za tu jedno, aby si to podala každá ta škola, anebo prostě pokud ano, tak za nás už je to vyřešeno, pokud ne, tak byste se ozvali, tak to se domluvíme. Dobře, my to ještě tedy tak zvažte a uvidíte, když tak, protože to by znamenalo ale úpravu těch podmínek, no, což není úplně hned jako během jednoho dne, no. Děkuju. Tak a pak tam byl další bod, počkejte. Jo, potom, jak když budu pokračovat, tak z jednoho zdroje se financuje rekonstrukce a z OPST, jestli to chápu správně, bude jenom nábytek a vybavení. A jestli je nutný do OPST dodávat stavební povolení projektovou dokumentaci atd. Tak v případě, že z OPST chcete jenom nábytek vybavení, tak určitě nějaký podklady k rekonstrukci, která půjde vlastně z jiných zdrojů, dodávat nemusíte. Je to tak. Nás zajímá jenom to, co podporujeme a na co půjdou peníze, když to řeknu zjednodušeně. No. Takže, jak říká kolegyně, není potřeba. Tak další, pokud je obsahem projektu budování učeben pro školní družinu, může se jednat o jakékoliv prostory běžně využívané družinou, učebny a jejich zázemí, nebo se musí jednat o odborné učebny. Nemusí to být odborné učebny. Nemusí být nějakým způsobem zaměřené. Je možné, aby tyto učebny v době, kdy je nevyužívá družina, typicky dopoledne využívala základní škola pro klasickou výuku. To určitě možný je. Úplně jako nám nedává smysl to nějak prostě
ohraničovat a třeba potom by hrozilo, že by ty prostory nebyly využívané tak moc, jak by mohly, takže v tomhle ten problém nevidíme. Tady dokončíme tento dotaz a pak se tady hlásí paní Pilná z MMR, tak možná to pak po tomto dotaze zase přerušíme na online a budeme dál pokračovat tady těmi dotazy, které dorazily do chatu. Jo, takže dojeďme tento dotaz. Tak já to vemu rychle. Mhm. Je možné financovat venkovní učebnu pro družinu, pokud tam jsou podpořené prostory kladené na nějaké speciální nároky, vytápěná, ne, nejsou, máme tam nějaké speciální podmínky pro venkovní učebny. Ať už na vybavení, ani vyučití, nic takového tam není. Budou družiny podpořeny i ve 2 výzvách pro základní školy, které jsou nyní v přípravě a budou vypsány letos, příští rok. Nebo projekty družiny třeba podat do této výzvy. No, jak jsme říkali, to regionální školství, ani třeba ta výzva vlastně pro základní školy, která mají, je plánovaná minimálně v Ústí na příští rok, tam úplně ty podmínky přesně neznáme, ale jako dokážu si představit, a to zejména v tom regionálním školství, že tam tu aktivitu družiny chceme zachovat. I když tam trošku nastane překryv, tak jako tam nevidíme problém. Takže jako za mě, pokud ta škola je na tom seznamu 400 škol a splňuje ostatní podmínky, tak je možnost podat i třeba do toho regionálního školství. A ještě tam je odrážka tady v rámci tohoto dotazu. Takže to je to, jo, je možné zvíz, jo, tak já to nebudu celý číst, ale ta podmínka se na ty venkovní učebny a obecně prostory nevztahuje. A tím podle mě jsme nepřeskočili žádnou odrážku. Jestli jsme něco nezodpověděli, tak klidně nás doplňte. Ale myslím si, že by to mělo být tento dotaz hotový a viděn. Dala bych slovo paní Pilné z MMR, se hlásila, jestli to je ještě aktuální. Před tady tím, jak se mluvám, tím, jak je hrozně moc účastníků, tak já stále projíždím, kdo se hlásí, kdo se nehlásí, tak jestli je to ještě teda aktuální, tak prosím. Zdá se, že ne. Tak já ještě jednou projedu, zda se nám někdo nehlásí. Jeví se mně, že ne. Já vidím paní Hyklovou, ale to už jsme asi, mám pocit, probrali. Paní Jersová taky. Jestli ještě můžu s Ústím rychlá, ještě se zeptám na jednu věc. Onen seznam 400 škol, o kterém jsme se bavili a který se týká podpory regionálního školství, zeptám se na 2 věci. Jedna věc je, zazněla tady podmínka, že jakoby nestačí, aby ta škola byla na tomto seznamu, ale zároveň musí být i žadatelem do NPO. Měl jsem za to, že MŠMT tento seznam vytvořilo na základě právě žadatelů do Národního plánu obnovy. No, jak to je? To znamená, může nastat situace, kdy škola je na seznamu, ale není žadatelem a nebude způsobilým žadatelem v OPST. Takhle, z těch dosavadních informací a ze schůzky s Národním pedagogickým institutem, jako si myslím, že tohle možné je a že tam je pár případů, kdy se ty školy jakoby rozhodly nevyužít tu podporu z NPO, i když mohly, protože jsem na tom seznamu jakoby odstly. Jo. A dobře, to je asi důležitá informace. A teď se teda zeptám, ten seznam bude někde už k dispozici, nebo pak bude vyhlášen až spolu s výzvou? S výzvou určitě bude zveřejněn. Já mám pocit, že my jsme vám ho do krajů už posílali. Ano. A můžeme ho distribuovat? Určitě, můžete. Dobře, a je možný nám tam nějak rozklíčovat teda, jakých těch škol se to týká, které nejsou
jsou způsobilým žadatelem. Jo, my jako aktuálně to trošku řešíme s MŠMT a s NPI, jestli by ten seznam šel nějak jako líp uchopit, modifikovat, aby to tam bylo jasný, případně ty školy, které jako nebudou způsobilý rovnou tam na ně nějak jako upozornit, i když já si myslím, že oni to jako ví. A dáme vědět. Moc děkuju. Tak, možná přistoupíme zase zpět k tady dotazům na chatu. Je nákup budovy, kde sídlí i samotná škola způsobilým nákladem pro projekt družiny? Nákup budovy, způsobilý náklad pro... Totiž nevím, jestli tady je autor toho dotazu. Nákup budovy, kde sídlí i se, jakože, že by si škola kupovala teprve budovu, v které sídlí, tak možná tomu asi úplně nerozumím. Dobrý den, to byl můj dotaz, vy jsme zodpověděli. Můžeme dál. Bezva. Tak to už se možná dostáváme úplně na začátek vlastním. Já tady mám od paní knihový dotaz, indikátory a knihovny. Já jsem se na to dívala, ale radši bych vám na to reagovala buď mailem, nebo si zavoláme, protože ještě si to asi potřebujeme trošku tady probrat. Určitě, děkuju. Nevím, jestli tady ještě ten dotaz paní Lohinové ohledně možnosti vzdělávání v tématu změny klimatu i vlastním zaměstnancům. To jsme podle mě ještě nezodpovídali. Nebo zda je to myšleno pouze pro žáky a veřejnost. Vzdělávání v tématu klimatu poskytnout vlastním zaměstnancům. No primárně to bylo primárně jako cílovou skupinou jsou žáci a vlastně veřejnost. To, pokud by se účastnili vlastní zaměstnanci, to samozřejmě je naprosto v pořádku, ale jako jestli to je myšlené tak, že by to byl vyloženě vzdělávání určené jenom pro vlastní zaměstnance, tak je to myšlené. Takhle, ta podmínka toho tematického vzdělávání jako za nás nejde splnit pouze tím, že se to vzdělávání poskytne jenom těm zaměstnancům. No, proto to je to, co se říká tu první část, že v momentě, kdy to je pro ty žáky a veřejnost, tak je naprosto v pořádku, aby se účastnili i zaměstnanci vlastně ZUŠky, ale kdyby to bylo jenom pro vlastně zde zaměstnance, tak se domnívám, že teda rozhodně ne. No, tak. Detailní způsob Detailněji popsat způsob financování, jak velké dílčí, a to už jsme zodpovídali. To byla ta škola Gaudí. A tady podle mě jsme projeli, já jsem teda už jsem měla od spodu a domnívám se, že jsem, pokud jsem nic nepřeskočila, že jsem se propracovala až k dotazům z 2:30, čímž si myslím, že jsme zodpověděli všechny dotazy v chatu. Pokud je tady někdo, na koho jsme zapomněli, anebo jsem přeskočila, tak klidně vzneste dotaz. Vidím, že se tady hlásí pan Kovačík. Dobrý den, slyšíme se. Dobrý den. Já jsem tam psal jeden dotaz do chatu, tak jenom se chci ujistit soulad s mapem. Říkali jste, že nejste natolik přísní jako u IROPu, přesto všechno a mapu jsou sloupce, ve kterých se křížkovaly ještě nějaká zaměření a jedni z nich byly školní družiny, tak jestli i tohle v případě, že tam chybí, ale ten projektový záměr tomu odpovídá, tak jestli by to taky bylo akceptovatelné. No takhle, jestli tomu opravdu ten projektový záměr odpovídá, tak na tom křížku jako netrváme. Děkuju. A ještě prosím, jste měla na slajdu nejčastější dotazy. A bylo tam zmíněno, že v případě, že předmětem projektu je pouze vybavení, a chápu správně, že nebo spíš se chci ujistit, protože mě to velmi překvapilo. A pokud bychom pořizovali do družiny pouze nábytek a teda například ICT techniku, tak skutečně tam ta bezbariérovost není požadovaná. Nejedná se teda o prostory, které když jsou předmětem toho projektu, takže ten bezbariérový přístup tam nemusí být zajištěn.
No, my bychom byli rádi, kdyby se ho tam zajistili. Je to i způsobilý výdaj. Ale jako tohle, těch dotazů k tomu máme opravdu spoustu a jako chápeme, že někde je to opravdu problém a znamená to jako velký zásah, několikonásobný navýšení těch výdajů, takže proto na tom jako úplně netrváme. Jako logika je taková, že v momentě, kdy samozřejmě ty peníze z FST jdou na rekonstrukci, tak samozřejmě z nařízení a ze všech jiných souvisejících dokumentů vyplývá, že musí být zajištěna bezbariérovost. Z logiky věci, pokud my podporujeme jenom, nebo ten projekt je zaměřen jenom na nákup vybavení, tak vás nemůžeme jako kdyby nutit, abyste, když to řeknu, já nevím, zajistili výtah, jo, nebo prostě to není vlastně předmětem toho, jako kdyby projektu. Takže samozřejmě, pokud tam ta bezbariérovost zajištěna je, tak je to jako super, ale v momentě, pokud my nepodporujeme rekonstrukci, tak vlastně nedává ani, a ty peníze vlastně tam jako kdyby nejdou na tuto aktivitu, jako je, já nevím, rekonstrukce nebo výstavba, tak prostě to nemůžeme vyžadovat. No. Děkuju. Já to právě chápu. Já bych se za normální okolností na to vůbec neptal, protože bych to bral jako automatickou podmínku, zase analogicky jako s výzvami z IROPu na ty modernizace. Ale tím, že mě to tam zaujalo, tak jsem se opravdu chtěl ujistit, protože jako jedna věc je, že byste rádi, aby tam byl zajištěný, ale já když samozřejmě jako tu informaci otočím, tak pokud prostě to není jako povinnost, tak samozřejmě bychom třeba nerealizovali, když ta není možná. Jo, jak jsem říkala, no, pokud my to vlastně ty peníze nejdou do těch jako kdyby cihel na to tvrdé, jako tu rekonstrukci, tak prostě to není z čeho dovozovat tu podmínku, o co opřít, no. Takže na nákup, pokud to je jenom nábytek, tak ne, no, bezbariérovost není vyžadovaná. Rozumím, děkuji moc. Ještě tady vidím paní Reitmajerovou. Ano, dobrý den, mám ještě jeden dotaz, jestli můžu. Chtěla jsem se dotknout vlastně toho celoživotního vzdělávání, to se tady vlastně ani moc neprobíralo. Chci se zeptat něco typu řemeslné dílny pro dospělé, nějaký takovýhle kurzy a podobně. To by mohlo spadat vlastně pod takový ten otevřený typ těch žadatelů, úplně na tom posledním místě, jak jste říkali, že tam je to takové volnější vymezení. Já si myslím, že jo, že jako na to směřuje, ale samozřejmě tam, jak jsem říkala, musí být splněny ty ostatní věci. Jasně, tam je docela problematická ta podmínka zařazení mapu nebo kapu, že jo? No, jako to chápu, že tohle asi tam nezařadíte, ale o tom jsme taky mluvili, že jako chceme, aby aspoň ten projekt, ne třeba doslovně, ale aby byl v souladu prostě s nějakým rozvojovým dokumentem pro to území, aby jako jsme věděli, že se tam s tím jako počítá. Rozumím, takže třeba strategie města nebo obdobný dokument. Přesně tak. Jo. Dobře, takže i projekty tohohle typu bychom mohli zkusit podat. Jo. Dobře, děkuji. Ještě jsem viděla paní Trombíkovou, jestli je to ještě aktuální. Ano, dobrý den, je to aktuálně ale dlouho. Pardon, omlouvám se, to opravdu radši klidně nám do toho vstupte, není to záměrem. Jo. V pořádku, děkuji. Já se zkusím ještě jednou vrátit k dotazu, který už tady padl. V případě, že v aktivitě 1, teda té realizační, umožníte projekty systémem Design and Build, tak tam nebude možno tím pádem splnit ale vaši podmínku, aby bylo doloženo stavební povolení, protože prostě teprve ta projektová dokumentace bude vznikat. Je to takto myšleno a takto teda je to v pořádku? Pardon, jsem byla vyplá. Můžeš, Beru? Klidně můžeš ty, Beru. No, tady se přiznám, že asi neumíme odpovědět úplně na první dobrou, protože samozřejmě, jako máte pravdu, ale no, jasně, že to bude všecko zakázkou,
Bylo by možné na toto zodpovědět taky následně, napsat na mail, jak je v té prezentaci na mail kolegyně z Koupé a že by vám odpověděli. Protože tam vidím ještě možná jedno úskalí, ale to bychom možná teďka tady zabrousili trošičku někam jinam. Myslíte si, že by to bylo možné touto cestou e-mailově? Dobře, děkuji. Pošleme e-mail. Děkuji vám. A určitě, protože tady ještě na to byl jiný dotaz, tak my to potom zpracujeme do těch častých dotazů na web, aby to bylo i dostupné jakoby pro ostatní. Tak, projedu ještě jednou tady všechny účastníky, zda. Klidně, prosím vás, jestli máte někdo dotaz, klidně, prosím, nevyzvěte, nečekejte na vyzvání a určitě prosím, toho předneste, protože tady opravdu se to hrozně špatně hlídá a nerada bych někoho opomenula. Takže tady vidím už jenom paní, ale to asi ponechaná ruka Reitmajerová, to už asi jsme teď, další dotaz není. A projíždím na konec. Paní Trombíková taky asi zřejmě ponecháno. A dojela jsem nakonec a nikoho jsem už nezaznamenala. Takže ještě jednou se ptám, už není teda žádný dotaz. Tak já bych teda chtěla všem... Ještě se zeptat, já se omlouvám. Ano, pardon, určitě. Jana Chylíková, České Švýcarsko. Já bych se taky chtěla zeptat, možná to je spíš teda na e-mail, ale i tak. My bychom asi taky spadali pod žadatele typu těch neziskových organizací, nejsme škola. Jsme teda oblastní destinační agentura, která ve své zakladatelské smlouvě má vzdělávání a osvětu a pro žáky a studenty realizujeme dlouhodobě ekologické výchovné programy. A naším projektovým záměrem, kdy máme už zpracovanou projektovou dokumentaci, bychom rádi zrekonstruovali expozici vlastně Českého Švýcarska. Jsem tedy z oblastní destinační agentury Českého Švýcarska. Myslíte, že by i toto bylo možné? Myslíte v tom domě přírody a krajiny? Přesně tak. Já jsem tam byla v úterý, ale takhle, no, my jsme na to narazili v těch způsobilých výdajích, to tam nemá. Jako, myslím si, že bohužel tohle tam jako nespadne přímo expozice, ale můžu říct, že si tady teď trošku jako bavíme o tom, že bychom připravili jako nějakou podporu, která by myslela i na to. Ale myslím si, že v téhle výzvě jako expozice tam prostě nespadá. Jo, protože jako to se trošku zabývá tou jako přírodou nebo tak a vlastně provádíme tam ty žáky a studenty, a mimo jiné teda jako i veřejnost, to by byla zase otázka B. Takže myslíte, že spíš ne? Takhle, jako na první dobrou to tam jako nevidím úplně, ale možná, když se mi taky odzvete do mailu. My jsme ten váš dotaz, já už do toho vstoupím, my jsme ho vlastně dostali, už jsme se na něho dívali s kolegyní vlastně, takže jsme se tím jako už zabývali, takže možná to nechme opravdu jako na ten e-mail, to bude asi nejšikovnější, ale jako samozřejmě úplně přesně, jak říká kolegyně, tak jak je to nadefinováno, tak úplně jasně to tam teďka tak to nespadá, no. Dobře, tak já napíšu e-mail. Děkuji. Super, děkujeme. Takže já možná teda ještě jednou projedu tady účastníky a myslím, že teda jsme snad už odpověděli všechno. Já vám moc děkuju za účast, za vaše dotazy. Nám to pomáhá samozřejmě i v rámci potom dalšího formulování těch daných výzev, protože samozřejmě v daný moment, kdy tvoříte, vám úplně vždycky v ten daný moment, nebo takhle není možné vždycky postihnout úplně všechny situace, které přináší život, takže samozřejmě výzva je papír a pak ta realita je někdy
někdy jiná. Ale každopádně, takže i pro nás je vlastně tady ten webinář velmi obohacující. Děkujeme za vaši participaci a děkuji kolegyni Skoupe za připravení prezentace a s některými s vámi budeme následně komunikovat e-mailem. Tak jak kolegyně říkala, tak vlastně některé ty dotazy, které se i opakovaly častěji, bychom pak překlopili do těch často kladených dotazů, takže je možné se pak když tak hledat inspiraci i tam. Takže já bych... A já ještě bych chtěla říct, že jestli se nepletu, tak tenhle webinář byl nahrávaný a taky potom bude na webu OPST, takže je možné to zhlídnout i zpětně. Jo, je to tak, děkuji za doplnění, Veru. Takže ještě jednou všem děkuju a přeju všem krásný zbytek dne. Já se loučím. Taky Mějte se díky. pěkně. Naschle. Nashledanou. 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 Děkuji, nashledanou. Nashledanou.